letošním roce se koná pochod rakouských čertů již po páté. Jaký program je připraven? Očekáváme, že celé odpoledne bude probíhat jarmark, takový ten předvánoční, s tím, že někdy zhruba od 4 hodin nebo hodinu předtím, před samotným pochodem čertů, by měl být pochod malých čerťátek. Tam zveme samozřejmě všechny rodiče s dětmi, ať si připraví masky a přijdou. Myslím, že to bude docela dobrá zábava. Čím nejlépe přijet a v kolik hodin do Žitlochovic? Tak samozřejmě nejlépe hromadnou dopravou, tak jako vždycky vlaky, budou jezdit do Hrušovánu, od nich zase bude pendlovat doprava, tak též autobusová doprava bude posílena, jsme domluveni s Cordisem, čili to všechno by mělo běžet bez problému. U osobní automobilové dopravy budou připravena záchytná parkoviště, tentokrát nebude sloužit obchvat kolem Hrušovan, ale bude silnice od základní školy směrem k Hrušovanům fungovat jako záchytné parkoviště a také nově ulice Brněnská kolem koupaliště. V rámci pochodu rakouských čertů, jaké čekají návštěvníky změny v dopravě? Tak v rámci IDSMK doporučujeme návštěvníkům dopravit se na pochod rakouských čertů vlaky linky S3 z Brna, hlavní dolního nádraží, odjezdí z Brna dolního nádraží v 15.10, 16.10, 17.10. Tam je právě ta změna, že vlaky odjíždí z Brna z dolního nádraží, nikoli z hlavního nádraží a po příjezdu do Hrušovan u Brna budou navazovat návazné autobusy, které dopraví návštěvníky od těchto vlaků přímo do centra do Žitlochovic. Samozřejmě, jakmile přijede vlak do Hrušovan, tak podle počtu účastníků budeme k dispozici až 5 autobusů, čili nemusí se bát, že by se nedostali. Prostě od vlaku hned budou navazovat přípoje a pojede autobusů tolik, kolik bude potřeba. Co když někdo něco zapomene, na koho se obrátit nebo na jakou adresu, na jaké telefonní číslo? Když cokoliv zapomene, ale nejen zapomene, ale pokud bude mít jakýkoliv dotaz obecně k integrovanému dopravnímu systému, ke spojům a tak dále, tak funguje naše non-stop informační linka. Telefon je 5 43 17 43 17. Po ukončení pochodu zhruba v 18.30 budou zavedeny posilové spoje od 18.30 do 19 hodin ze Žitlochovic, opět autobusy dle potřeby, bude jich dostatek, takže budou jezdit do Hrušovan na vlak jako přípoj k vlaku linky S3 a od tam se následně lidé dostanou jak na Brno, tak na Břeclav. Očekáváme stejně jako v každém roce pomoc dobrovolných hasičů, kde průběžně jich bývá něco přes 100. Tahle kapacita nám většinou stačí a ani letos nepočítáme, že bychom ji nějak zvlášť posilovali. Prioritně se zaměříme na zajištění bezpečnosti ať už občanů Žitlochovic, tak i návštěvníků tohoto toho pochodu čertů a následně budeme zajišťovat také další podpůrné činnosti, ať už je to zajišťování parkování. V té akci v tom koridoru máme plánovaných zhruba 50 až 60 hasičů, kteří budou jednak zajišťovat tu bezpečnostní stránku a jinak je tu zdravotní, takže pokud se něco stane, tak nejjednodušší je najít nějakého toho organizátora, buď to bude mít uniformu hasiče, nebo bude mít vestu organizátor, takže na něj se obrátí s problémem a on už informuje štáb, kde řekne, co se stalo a přijde tam ta pomoc. Takže organizátoři budou jak v tom koridoru, tak i mimo, zase budou označení jednak uniformou i tou vestou. Hlavní problém je, že návštěvníci přijdou s časovým předstihem, zaberou si své místo, ale už nedodrží pitný režim a jak tam stojí v zimě několik hodin, tak ztratí síly a skolabují, takže jednak ta prevence, vzít si sebou nějaké pití nebo občerstvit se, aby prostě několik hodin toho stání vydržel. Pokud se něco stane takového, tak je potřeba tomu člověkovi udělat hlavně místo, takže buď toho nějak vyvést, nebo kolem něj udělat kroužek a zavolat tu pomoc. Krizové čísla jsou 150 na hasiče, 155 na záchrannou službu, 158 na policii, případně na 112. Dále bude ještě pravděpodobně nějaké krizové číslo přímo pro tuto akci.
předběžně máme přislíbeno zhruba 170 čertů, což je opravdu vysoký počet, takže si myslím, že letos bude opravdu na co se dívat.